Navrhuji. Jo, dobře, takže vememe. Takže kdo je pro, aby paní Burešová byla ověřovatelkou zápisu od odchodu paní Javorčekové? Dobře, děkuji vám. A nyní, prosím vás, pokračujeme opravdu v tom našem jednání, protože bychom to nechtěli natahovat. Takže definitivní program byl již nakoncipován, takže prosím zastupitele, abychom odhlasovali toto změní, včetně poznámky pana Oplta, která tady zazněla úplně na závěr. Změna územního plánu města Buštěhradu číslo 5. To potom k tomu ještě budeme mluvit. Takže kdo je pro to, abychom ten program schválili tak, jak byl navržen? Prosím, hlasujeme. Děkuji vám, znamenáme. A nyní tedy bych ráda pokračovala už v tom programu, jak jsme načali. Takže máme tady první věc, kterou jsme řekli, že bychom chtěli požádat pana inženýra Jinocha, aby vám podal informaci o bioplynové stanici. Pane inženýre, prosím, celkem stručně, je to záležitost nutná. Budu krátce. Takže bioplynová stanice Kladno, původně nazývaná podnik Ministerstva hospodářství Buštěhrad, sice změnila investora, změnila technologii, zůstaly ale stále údajně platná původní vyjádření, která se týkala vlivu na životní prostředí, to znamená posouzení podle zákona o 100 OKE. Proběhlo tady nějakým způsobem územní řízení, ve kterém byla posuzovaná určitá technologie, úroveň pro dokumentaci pro územní řízení už obsahuje některé údaje, které už musí být konkrétní. I tam bylo vydáno územní rozhodnutí, nás v současné době probíhá takzvané stavební řízení, to znamená, že vydání stavebního povolení. V tuto chvíli máme tady, máme vlastně teda řízení, které probíhá na stavebním úřadě, kterým je podle běžné legislativy, v tomto případě odbor výstavby, magistrát města Kladna. Město Buštěhrad vzneslo námitku systémové podjatosti tohoto úřadu a navrhlo, aby nadřízený orgán přidělil projednávání tohoto případu nebo této kauzy jinému stavebnímu úřadu, u kterého nebude relevantní námitka komplexní podjatosti. Co to znamená? Znamená to, že město Kladno je účastníkem, podílníkem, sice skrytým před ty další společnosti do investorově dané stavby. Takže což podle současné judikatury Nejvyššího správního soudu neumožňuje, aby projednávalo záměr, ve který je nesporný. Není nesporný. Takže v tomto případě tady je odmítová stanoviska, takže mělo by se to projednávat, by to být projednáváno před. No, projednávat by to měl úřad, už není relevantní pochybnost o jeho nepodjatosti. Takže tato námitka je v současné době v jednání, proběhlo tady vyměněné několika dokumentů. Předtím bylo svoláno na 12. února takzvané ústní jednání, což je vlastně podle stavebního zákona jednání, na kterém se mají shromáždit všichni účastníci, plus se může shromáždit veřejnost, omezení rozsahu veřejnosti ze strany stavebního úřadu, které bylo dáno ve výzvě o oznámení o tomto jednání, je na hraně zákona, ale celkem se tím neprotestoval, místo bylo dost, účastní se všichni. Podmínkou právě bylo, že město Buštěhrad před zahájením toho jednání, což konstatuje i magistrát, vznesl námitku podjatosti a požadoval, aby se jednání neprobíhalo a bylo o této podjatosti rozhodnuto. Přičemž argument nabyla ekonomika a efektivnost. Protože zbytečně tam přinášet něco, co se potom bude v případě uznání námitky podjatosti, bude takové, že řízení samozřejmě prohlášeno jako zmatečné a bude se muset projednat před jiným orgánem, který nadřízený orgán pověří. Dobře, proběhlo tam nějaká jednání, která nakonec vyzněla v tom, že o jedné bude rozhodnuto, ale jednat se bude dále a z principu koncentrace řízení nakonec
účastníci zaměstnanecký úřad, hlavně jsou Štěhrad, i za další účastněné, jako jsou občanská sdružení a podobně, tak jsme na místě a přednesli do protokolu 14 námitek. Předložili část na další námitky písemně. V současné době se nemůže dělat vůbec nic, protože ten, kdo v té věci teďka jednali na trestní zákon, to zapovídá, umožňuje mu pouze činit ta rozhodnutí nebo kroky, jež jsou neodkladné z nějakého jiného důvodu. Čili v tuto chvíli by mělo být projednáno. Paragraf 14 správního řádu praví, že o námitce podjatosti má být rozhodnuto neprodleně. Pokud se o ní rozhoduje věc zřejmá, tak se o ní rozhodne na místě, jestliže ne, předá se to nadřízenému orgánu, který má rozhodnout. V tomto případě rozhodl magistrát o tom, že rozhodl jeho tajemník, který je nadřízené postavení vůči pracovníkům úřadu, ale nikoliv, pokud jde o komplexní podjatosti podle paragrafu 141. V tomto případě probíhá nějaká diskuze, zřejmě bude v té věci. Úřad vyzval, úřad vyzval jménem města tento orgán, že jsme prodleně v souladu s tím, zatím výsledek neznáme. Jak teda dneska ta bioplinka stojí nebo v města? Takže bioplinka nestojí, jsou tam stále tam 14 námitek, které s tím nebyly vypořádány a v současné době se čeká na to, jak rozhodne buď tajemník, pokud řekne, že nevylučuje úřad z jednání, samozřejmě se město odvolá a řízenému orgánu, který by v souladu s judikaturou měl rozhodnout. Předpokládám, že to řízení proběhne u jiného stavebního úřadu na úrovni Českého kraje. Pravděpodobně to bude být Mladá Boleslav, Berou, Rakovník. Může být třeba i Praha. Může to přijít některému pražskému stavebnímu úřadu. To jsou věci, které v podstatě tu věc částečně zdrží. Vliv na životní prostředí je tady v tuto chvíli neznámý, protože v EIA byla projednána zcela jiná technologie, než ta, která je dneska navrhovaná. To nejen, že to je mašina od Bergera, ale od Hornbachu, ne, to je jinak. Tam ta technologie je principiálně jiná. Původně to je navržena kombinace suché a mokré metody. 4-rourové fermentory s pístovým tokem. Dneska jsou tam navrženy 2 fermentory jako nádrže kapalinu. Původně tam byly jiné výstupy, byla jiná hygienizace. Dneska je to navržení úplně jinak. A my se domníváme, že by mělo dojít znovu vyhodnocení tohoto změněné technologie. Jsou jiné výstupy do prostředí. Oni jsou ty věci prostě, jestli nevím, jak do hloubky víc, ale v podstatě je tam 14 námitek, které považuji za relevantní. Jsou to námitky, 4 jsou formální, 10 formální projednávání a 10 je věcných ve smyslu teda technologických odlišností, kdy namítáme neprokázání některých záležitostí nebo vyhýbání se podřízeným zákonu o integrované prevenci, účelové snížení obsahu, které neodpovídá obsahu vedlejších živočišných produktů, který neodpovídá tomu, co je uvedeno v oznámení a podobně. V tuto chvíli prostě musíme jenom počkat, jak dopadne to jednotlivosti, pak se bude pokračovat dál. Město s tím pomáhala paní magistra Petránková, což je právník, který byl 3 roky na Nejvyšším správním soudu. Poté, co se ukázalo, že tam žádné místo pro soudcenové nebude, tak vstoupila do advokacie. Myslím, že má město obrovské štěstí, že tato dáma stojí na straně města, protože její znalosti jsou vlastně správního práva jsou mimořádné. Děkuji. Dobře, panu inženýru Jirachovi. Takže to jako obyvatele Buštěhradu nechtějí, nebo Lidic, nebo Hřebče, to jako nikoho nezajímá. Hlejte, my jsme tady měli Poldovku, měli jsme tady Haldu, my jsme tady toho smradu všeho možného měli moc. Je teda 660 let, já si to pamatuju. Já se omlouvám, já samozřejmě, teď to řeknu, co se nebude líbit, ale to, že to nechcete, není argument pro stavební úřad ani to. Musíte dát věcná a relevantní námitky, které by měly nějakou oporu v zákoně. Například námitkou může být, že bude nadměrný hluk, že bude znečišťovat doprava, že
se zhorší životní prostředí, v současné době dosti zatížené haldou a bývalý má tady silnici, která je velmi frekventovaná. Je tam ty technické námitky tam jsou vzneseny. Ale to, že to nechcete, má jedinou cestu, kterou to nechcete, můžete udělat. A to je to, co navrhovala teďka teda paní starostka, a to bylo to, že uděláte změnu číslo 5, územní plánovací dokumentace, a nepodaří se vám ji schválit do té doby, než bude vydáno pravomocné rozhodnutí ve stavebním územním řízení. Problém je ten, že to musí být tak, aby to nebylo šikanózní. Nesmí se to vykládat, že to je proti jednomu jedinému subjektu. Ta změna musí být navržena tak, aby byla obhajitelná. A to je vždycky otázka, předem říkám, že je to otázka na rozhodnutí. Investor se určitě bude bránit. Ještě není to dlouho, co hlásili v rádiu, že někde tady ta bioplyn byla. Přepořádali se tam ty dva domy. Myslíte Těchonín. To je u Mladé Boleslavi, je to nová bioplinka, je zcela jinýho typu, než to, co byste mělo být tady. Je to zemědělská bioplynová stanice, pravda, také běžela cestou mokré digesce, mokré produkce metanu na mokré cestě, ale to byla zemědělská. Ta zpracovávala vlastně řízky z cukrovaru, pivovarský mláto, senář, celář a nějakou kejdu. Ale výsledek byl ten, že tam opravdu došlo, přestože to dělal autorizovaný inženýr, to projektoval, stavěla to firma, která s tím měla zkušenost, tak byly tam nalezeny chyby, jak v konstrukci, jak v projekci, tak v provedení, které vedly k tomu, že tam bioplyn unikal a při sepnutí relé došlo k tomu, že výbuchu zahořelo to a ty dva lidi nejsou otrávení, ty dva lidi jsou popálení. Jeden asi na 30%, ale asi na 25% dělá. Navíc došlo teda k tomu, že samozřejmě došlo k úniku metanu, který se dá, takhle prostě ten systém jde v otočeným knoflíku vypnout. To prostě nějakou dobu dobíhá. A protože došlo k takovému poškození technologického zařízení tím výbuchem, nebylo možno použít standardně systému pro vlastně spálení toho vznikajícího metanu třeba na fléře, na tom hnusovém hráku, to prostě unikalo do vzduší. Je to tak, je to pravda, byla tam nějaká evakuace okolo. Je to technologie takhle. Já nejsem a priori proti bioplynovým stanicím jako takovým, ale domnívám se, že navržená technologie, která je tady, a umístění tak tohoto typu odpadářské, to je typicky tato bioplynová stanice bude zpracovat výhradně odpad. Ta nebude zpracovat žádný zemědělský produkty. Ta bude zpracovávat obsahy lapolů, vedlejší živočišní produkty, zkažený potraviny z řetězců, odpady z jídelen a restaurací, třídinou část biologicky rozložitelnou komunálního odpadu. To jsou věci, které se tam budou zpracovat. Tam nebude se zpracovat žádná tráva, nic takového tam do toho. Ani to nemají návrh. Dobře, takže jestli dovolíte, pane inženýre, děkujeme za tenhle ten výklad. Myslím si, že podstatné pro vás je, že jste slyšeli, že jsme jako město podali 14 námitek. A podle našeho názoru, samozřejmě podle názoru pana inženýra Jinocha a podle paní magistry Petránkový, která se specializuje na to správní právo, tak jsou to námitky, které jsou opravdu takového charakteru, že se domníváme, že prostě ten stavební odbor na magistrátě se k tomu musí vyjádřit tak, jak se má podle zákona. Jestli můžu ještě byl jsem, jak jsem se díval na vaše diskuzní fórum, byl jsem označen, že nemám dostatečnou kvalifikaci, proto abych to posoudil, tak chci říct, že to mám 20 let. Se těmi bioplynkama a dneska, když jsem byl naposledy u paní Pelíškový na klinickém magistrátu na stavebním řízení ve věci zcela jiné bioplynové stanice, tak mi řekla, no, jsem si vás musel zjistit věci. Já jsem říkal, no, to já nemůžu. A ona říká, no, jste všude známý. Já říkám, mi taky 20 let dělám. Jo, všude. 20 let to dělám a musím říct, že nejsem a priori proti bioplínkám. Bioplínka je cesta, jak určitou část věcí zpracovat, energeticky z ní vyprodukovat teplo, vyprodukovat z ní elektrickou energii, upravit nějaké věci tak, aby méně zatěžovaly životní prostředí, ale to, co je navrženo tady, v tomhle místě, je podle mého názoru nevhodné. A hlavně to není, a my jsme řekli to, a to řekla jak pan Vích, tak paní magistra Petránková,
není to v souladu s dokumentací kraje ani a to jak v oblasti odpadového hospodářství, tak v oblasti rozvoje. Protože tohle nebude bioplynová stanice, která bude zpracovat odpady ze místních restaurací, školy, jídelny a tak, ale to je takzvaného nadmístního významu. To znamená, mělo být zahrnuta minimálně dokumentací kraje. Není tam. Dobře, děkuji panu inženýrovi. Ještě pan Opel se hlásí. Se mělo dělat v té Těhuli, jak to Slaví zamítlo? Ne, to je něco jiného. To je něco jiného. V Těhuli byla kombinace, tam je velká kratyčárna, tam průdce vajec a brojlerů. Tam se měla zpracovávat v podstatě klecový drůbeží drůst v kombinaci s cíleně pěstovanou biomasou. Jako kukuřice a nějaká kukuřičná siláž a nějaká senáž. Ale to bylo něco úplně jiného, to je jiný typ. Dobře. Takže děkuji panu inženýrovi a teď ještě bych poprosila pana Oplta, ten chtěl to ještě nějakou poznámku. Jenom, aby jsme to trošinku, ten problém jako dali do nějakých takových mantinelů. Myslím, že Buštěhrad ke dnešku udělal všechno to, co udělat mohl. 12. února bylo tzv. Veřejné ústní jednání, o něm hořil pan inženýr Vinoch. Zúčastnilo se to z Buštěhradu dvě občanská sdružení, Strahelčové, rodinný centrum Pelíšek, paní starostka, byl jsem tam já, byl tam pan Šimon, byl tam pan Kratochvíl. A přednesli jsme magistrátu námitky, které mají charakter tohoto typu. Za prvé, veřejnost Buštěhradu odmítá výstavbu bioplynové stanice, vedení města konzistentně je proti výstavbě bioplynové stanice, zastupitelé jsou proti výstavbě bioplynové stanice. Pak následoval teda seznam 14 technických námitek předložené technologii na základě oponentního posudku, který zpracoval pan inženýr Jinoch. Jedna z těch námitek, která neměla technický charakter, byla ta otázka podjatosti, která spočívá v tom, že v podstatě magistrát je, byť malým procentem, zanedbatelným, ale je společníkem investora. V tom je ta podjatost. A tato námitka byla taky vznesena, přestože magistrát na ní reagoval žádostí o doplnění formou výzvy, tak jsme stačili za 2 dny zpracovat velmi kvalifikovanou odpověď, odvést ji na magistrát. Takže ke dnešku se v bioplynce udělalo všechno, co se udělat mohlo. Samozřejmě jsme proti. Teď vstříc jenom konkrétní věc. Dneska jsem dohodl návštěvu bioplynové stanice, mluvil jsem o tom tamhle s Tomášem Kratochvílem, v Pacově, protože Pacov postavil bioplynovou stanici, která údajně se nějak blíží bioplynové stanici, která by se měla stavět tady, s velmi negativníma teda dopadama. 7. března je pravděpodobně šance, že se tam pojedeme podívat. A to jsou věci, které bych si já představoval řešit na úrovni, pracovní úrovni zastupitelů a vám je tady jako občanům potom prezentovat. Ale gesta, že se seberu a ze zasedání pryč, to je krok, která do hrobu. Ale už to nebudu dál rozvíjet. Dobře, děkuji. Prosím, paní Kousová. Tak já bych chtěla poděkovat paní Novotní, že nám podívala to paní Petránku, protože to je skutečně odpovědnice na mezi, možná jako udělali osudovou chybu, že bychom jako kvůli podjatosti neznesli ty námitky. Potom druhá věc, jako já vím, že vy tady sedíte, že to nemůžete, ale mrzí mě, že jste prostě nedali do toho hlasování tu mandátní smlouvu pana Jinocha. Protože nechápu, kde jako potom schánět jiného odborníka, když se jako vám pan Jinoch někomu nelíbí. Jako nevím, jako komu by si kdo představoval, takže... Paní Kousová, ale my jsme to tady zmínili v programu mandátní smlouvu pro pana Jinocha. No jasně, ale nebyla ohlasovaná, že se bude jedno. Jestli teda bylo možná, že to bylo půl na půl. No, nevím, jako je. No. Jestli potom budete hlasovat tím ještě. Dobře, děkujeme za připomínku. Takže prosím vás, vrátíme se k tomu programu. Slyšeli jste teda velice zasvěcený výklad pana inženýra Jinocha. Já bych v této souvislosti chtěla jenom podotknout, že
Opravdu jsme o názory pana Jinocha opřeli celou tu naši oponenturu, protože pan Jinoch nás zasvětil do celé problematiky a můžu vám říct, že to opravdu není jednoduchá problematika, zvláště když se jedná o něco, co by nám tady mělo to naše životní prostředí už natolik zničený, ještě víc zničit. Takže, pane inženýre, my vám děkujeme a těšíme se na další spolupráci, protože ta ještě bude pokračovat. Takže prosím vás, já bych...